Po roce opět vyjedou z areálu Ústavu sociální péče pro tělesně postiženou mládež na Kociánce v Brně Králově Poli do kopce směrem k soběšícím historické motocykly a automobily. V termínu předposledního zářijového víkendu budou diváci od ranních hodin obsazovat nejvhodnější místa kolem 3-kilometrové trati, na které se jezdily rychlostní závody do vrchu již od roku 1924 do roku 1929. Je přihlášeno 300 posádek se stroji dnes již v převážné většině neexistujících výrobních značek. Přijďte se v sobotu 21. září podívat na akci ozvučenou duděním historických strojů a provoněnou ricinem.